lot of this small world show business piece. Není krásný, pojďme váče, protože ty se znáchat ty pečovní pálky, no náchat, jdu náchat, se náhodět, chceme to káte, jen je šamša, to káte. Ho, sanka je ty. Jsou sát, je tady celá ta hána můjta. Jestli hálo vej, ty sáte, jestli dáte šát, sáte, ty pásku nejmo, sáte, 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 I am a man.